Co pak s vámi? Jak pak jste spal na dnešek? No děkuji, pane Rozrub, ušlo to. Dobře, zdáli se příjemný sny? No nezdáli, zuby mě trápí. Zuby? Pane, děte, no. Pane Rozrub, žena mi poslala ořechy, vezměte si. Já stejně nemohu louskat. No to, já už od Vánoc neměl oříšky, no tak si... Odpuste, já zapomněl. No tak jak pak to máte vy s tou nohou? Pokažte. No takhle ne, to musíte cvičit trošku. No jedna, dvě. Jedna, dvě. No jen pořád. Jedna, dvě. Jedna, dvě. Jedna, dvě. Jedna, dvě. Jedna, dvě. Au, teď to bylo tři.